Všechny vás zdravím, máme u dalšího videa. V dnešním videu si řekneme, jak nasrat autoškoláka. Dobrý, dneska bych to potřeboval rychle, mám schůzku, tak ať toho cípá. Jedem? Nachystaní, směrovku vlevo, vyjíždíme. Jako hudbu. Is it too late to happen? Sorry! Ty vole, ty pásy tak tlačí, do toho bych se mohl vysrat. No, zdar. Já jsem v autoškole, co chceš? Mluv rychle, než skončím nějakým křu. Poprvé v autoškole, to si musím hodit nastrčet. Dáte si taky? Hej, tam je můj kamoš. Zdár! Jedem? Na kuráž. Sešlápneme spojku. Nešlo by to dneska nějak zkrátit. Takže nachystáme se. No moc mi do toho nemluvte, já vaše rady nepotřebuji, já jsem jezdil od malička s taťkem. Chtělo by to jedničku? Takže jedeme směr Zlín. Škola ztratil? Dobrý den, mohl bych vzít pár kamarádů, oni to mají všichni po cestě, takže bych je rozvezl rovnou. Aha, není problém. A dobře, děkuji, nashledanou. To je pro dnešní video všecko, na závěru bych rád všem z Zlínského kraje doporučil toho autoškolu, protože s tímto autoškolákem byla během natáčení fakt sranda a byl hodně trpělivý, což je důležité. A já se s vámi loučím, zdar. Jeden? Jeden. Jeden. Můžem? Jo. Tak pojď, akce. To je pro dnešní video všecko na závěr. Jo, tak nečím.